Pane doktor, já jsem Luďa, já jsem Luďa Lábus, mě posílá taťka. Já už vím, helejte. Pane Lábus, jestli chcete, abych vám poradil, tak já potřebuji vidět všechno. Podívejte se, mě by zajímalo, když jste se s paní... to je opravdu vaše manželka? Krasavice. Já mám doma něco podobného. Pane Lábus, mě by zajímalo, když jste se seznámili s paní, jestli jste... to jste si vybral dobrovolně, anebo... Nebo vám to přidělil Národní výbor. Ale to... Nebo jinak, hlite, když přijdete domů s... Nebo s vás to sní... opravdu taky to, a ne... A nebo to máte jenom na reprezentaci. Hlite, já se... Paní Lábusová si... Sobec. Hlite, paní Lábusová... Mě by zajímalo, když pan manžel... Hlejte, paní Lábusová, buďte tak hodná, když s vámi mluvím, můžete se laskavě mě aspoň otočit. Nebo koukejte radši, tam to bylo lepší. Hlejte, mě by zajímalo, když přijde manžel domů, prosím vás, můžete se aspoň trošku usmívat, kdo se má na vás dívat, jen co příšerný. Hlejte, takže... no, to je hezky. Helejte, nechte toho, to je. Jsem tak jenom chlap. Helejte, co si o sobě myslíte vůbec? Takových jako vy jsem měl 1000. No nefňukejte, helejte, to jsou zbytečné komplexy, co máte. To, jak vypadáte, to je vaše vina, víte? Proč na sebe trošku nedbáte, jak to vypadáte? Proč si každý den ráno nějaký hezký obličej nenamalujete na tu hubu? Já, nebo když vám to... Když vám nepomůže malování, tak si toho musíte tapetovat. Dejte, já mám jednu známou, ta taky nebyla moc hezká, ona byla tak vošklivá, že vždycky, když k ní měla přijít nějaká návštěva, tak ji její manžel radši zastlal. Jí to uráželo, že jednou se namíchla, odešla k lékaři, k plastickému chirurgovi, jestli by se s tím obličejem něco nedalo dělat, že jsem tam něco zkrátit, popošít, narovnat, že, ale ten lékař si ten obličej prohlédl a řekl, že s tím se těžko dá něco dělat, leda, že by začal z gruntu znova na druhé straně hlavy, že no, ale... A jestli chcete, já taky trošku fušu do plastické chirurgie, tak bychom se mohli domluvit a... Ne, žádnej obličej na druhou stranu nebude, to bys pak musel chodit pospátku, loupán! Jdeme! Dobrý, jak myslíte na skranu? Další, prosím, další. Je Iveto! Ahoj! Ahoj, já jsem tady, mám tady problém. Tak, ahoj! Iveto, pojď!